Co? Pust mu to. Matěji. Nemůže mámi skoro ležet. To nemůže ležet. Ty nemůžeš ležet. Prostě nemůže ležet. Tam Nech to. Proč? Mama se nemůže kvůli tomu dívat na tebe. Ale může. Dobrý, synku. Synku. Matěji. Matěji. Kamera. Podívej, kamerka. Máš tam pacičku? Podívej, kamera. Kamera. Podívej, kamera. Podívej, kamera. Nedělej. Nevyrostla, tělo se jí deformovalo. Neviděla ani na sporách. Lékaři se proto rozhodli pro natažení kostí. Co den, to milimetr. Ať je to jakkoliv, tak... Matěji. No, mami, tak sobě fotě, jak on se to cucá. No, Míšo, já jsem tu, tak on se chce dívat na mě. Koukej, teď už se bude dívat na nás. No, dívej. Koukej, teď už se dívá na nás. No, teď už se dívá na nás. Matýsku. Další díl premiérového seriálu. Zítra ve 20 hodin na Nově. Bum. Už nám spadla packa. Už nám spadla packa. Neobjasněný případ znásilnění z Mělníku. Skutečné příběhy na prahu života a smrti. No krásně. No ty zvedáš ručičku krásně. Mami, Co je? kolik to je, že to je 1, 1, 2. No Matějdo. Tak co? Vybere si každá. Za to ručíme. Listopadová seznamka. Každou Tak neděli co? na Nově. Co bude? Bude něco? Nemáte čas umít si vlasy? Sajos má řešení. Nový Sajos suchý šampon. Mami, dneska už mám nové písmenko. Byl svěžesti navíc bez chutí. A to nejlepší je dostání ve vašem obchodě. Nové Sajos suché šampony. Profesionální péče, kterou si... No, co to ta mamka má? No ano. Ano. Podívej. Co ty děláš? No. No jo, je to tvoje. Je to tvoje. Je to tvoje, žirafa. Malé věci dělají velký rozdíl. Zdravím, dámy, jak se máte skvěle? Vypadá váš muž jako já? Ne. Může vodit jako já? Ano. No krásně. Krásně. Chcete muže, co voní jako by pro váš No. v kuchyni snů? Tak, malá udělá žirafka. Životní jízda No. začíná. Takže dámy, měl by váš muž vonět jako Volkswagen? Tak ukaž to tvojí pacinu. Řekněte sami. No. Odstraňuje vlastní to bez zbytku. Pro dlouhotrvající pocit svěží
Chuť, která nás baví. Orion. No krása. Kam zmizela? Pomohla se zajímat, co tam máš v ruce.